Otázka, kterou jsem nikdy nepoložila a měla jsem, je pro paní učitelku, která mě učila z výtvarné výchovy. Mě by zajímalo, jak správně stínovat. Jak nejlépe stínovat? No tak to mi taky právě nikdy nikdo neřekl, vždycky jsem se na to styděl zeptat, takže vlastně jako nevím, no tak člověk by měl hlavně pozorovat, že asi jak to světlo pracuje na tom objektu a mít jako potom objemu s tou kresbou a tak, no ale jako ve skutečnosti je to, řekl bych tak, jak jednou kdysi říkal Eda Haberstadt jako odpovídal, když se ho někdo ptal, jak to mám udělat, jako na nějaký obraz, jak to teda mám jako udělat. A on říká, no hlavně tak, aby to bylo dobrý. Jak namíchat tělovou barvu? No jak kdy, no tak podle toho. Mám chuť si vzpomenout na nějakou reklamu od firmy DAF, aby nám to bylo blízké, tak když je někdo z Ghany, tak má jinou barvu kůže, než když je z Irska nebo tady ze střední Evropy, a nebo když je z Asie. A když je někdo vzteklý, tak má jinou barvu, než když je z Sinali. A dá se třeba předpokládat, že jako i já budu jednou nosit nějaký namodralý odstín. Tak to je spíš odvislé od situace. Já používám standardně tuto metodu. Mě by zajímalo, jak správně nakreslit koně. Otázka je, co je správně. Já si myslím, že pokud chcete být věrná realitě, měl by mít hlavu, čtyři nohy a pravděpodobně ocas. Mě by zajímalo, jak správně nakreslit postavu. Tak u dětí bych to vůbec neřešil, ať si kreslí postavu, jak chtějí, maximálně si na tom hodně lpí, tak bych jim řekl, že jako ruce nerostou z krku a tak, ale pak bych je nechal. A u jako dospělejších lidí, no tak tam už záleží jenom na to prostě, jako každý prostě kresby čehokoliv, prostě hodně se na to koukat a hodně pozorovat a prostě kreslit často hodně a ono potom člověk jako nějak sám přijde jak na to, no. Kolik procent umělců, kteří se živí abstraktním uměním, by dokázalo nakreslit realistický portrét? Nevím, kolik živících se, ale z těch slavných mnoho. Vzpomeňme si na Kupku a Kandinského. A ti ostatní to většinou k ničemu nepotřebovali. Mě zajímalo, jak nejlépe postupovat při kreslení obličeje. Jak správně proporčně nakreslit obličej? No tak koukat se na něj, že jo, pořádně a pořádně si ho prohlídnout a pak ho nakreslit tak, jak je, no. Platí pravidlo třeba 6x, 7x měř a jednou řeš. Jak správně namalovat obličej z profilu? Z profilu nakreslit to úplně stejně jako z anfasu, jenom ho nakreslit z profilu. Já si pamatuju, že jsem se na základní škole bála paní učitelky zeptat na to, co je to pasparta, protože jsem to slovo slyšela u sestřenky, která byla na střední škole a říkala, že musí zapaspartovat obrázek, protože měli výtvarku. A já jsem si říkala, tyjo, co to je ta pasparta? Ale nikdy jsem se paní učitelky nezeptala, protože jsem se bála, že je to nějaká triviální otázka, když sestřenka to slovo používá. A že by se mě paní učitelka mohla začít smát nebo něco takového. Pasparta je ochranný karton kresby nebo grafického listu s výřezem ve vrchním listě přiloženého archu pro vlastní obraz. Proč je papír A4 větší než A5, když číslo 4 je menší než 5? Protože Československo v roce 1953 přijalo normu ISO 216, která upravuje tyto velikosti formátu. Základní jednotkou je zde formát A0 a další formáty vznikají postupným přehýbáním. Ráda bych se vás zeptala, zda existuje nějaké pravidlo, jak kombinovat barvy, nebo jestli proto musí mít člověk v sobě nějaký cit, aby věděl, jak správně zkombinovat barvy. Tak určitě. Určitě by se dalo mluvit o citu. Pamatuju si, že asi před 20-25 lety k nám na katedru chodil jeden student, který se jmenoval Tomáš Tůma.
A on měl výjimečnou paletu, když maloval, takovou šagalovskou. A nebál se kombinovat ty ultramaríny fialový s tou rumělkou červenou. A byla to taková zábava se na něho dívat. Nebyla to jeho priorita malba, ale měl proto cit. No, mohl bych vám doporučit jednu aplikaci povedenou, která se jmenuje Vzájemná interakce barev a vychází ze studií amerického malíře německého původu Josefa Alberse. Je to aplikace, která vznikla na univerzitě v Yale v roce 2013. Je to vynikající studijní materiál, který vás tím provede a dokonce tam máte nějaké vzorníky, že si na svém monitoru můžete ty kombinace zkoumat a šlechtit. Proč se vlastně nepoužívají vodovky a temperky zároveň? Protože jsme to ještě nikdy v žádné výtvarce nepoužívali. Zkoušela jste to někdy? Prosím vás, proč nejdou gumovat pastelky? Děkuju. No a to asi je kvůli tomu, aby ta práce s těma barvama byla za každou cenu obtížnější, komplikovanější, než prostě jenom jako když člověk chce něco dělat černobíle. Bílá a černá nejsou barvy? Podle Isaaca Newtona ve fyzice žádné barvy neexistují. Ve fyzice existuje pouze spektrum. Barvy existují pouze v našich očích a v našem mozku. Jaký je váš názor na digitální kreslení? Vesměs kladný. Myslím si, že člověk, který digitálně kreslí, tak by měl mít stejné zkušenosti a schopnosti jako člověk, co dělá obyčejnou kresbu. Tudíž, že když někdo není úplně dobrý kreslíř v reálu, tak třeba nebude, nebo pravděpodobně asi nebude úplně dobrý i v té digitální kresbě. Zároveň si myslím, že ale digitální kresba má spoustu možností, jak ji kreativně využívat a to vlastně, že to, co vidíme ve většině třeba u studentů, tak to jsou vlastně začátky, takže vlastně já tam vždycky čekám na nějaký to autorské, na to autorské uchopení tady této techniky, ale vlastně k tomu mám vztah kladný. Mě by zajímalo, jakou tuškou mám vlastně kreslit? HB, 8B, F, jak to poznám, co je na co? No tak na většinu věcí asi měkkou tuškou, že jo, řada B, 2B a výš, ale hlavně nepolámanou. Jak nakreslit více vrství obraz? Vrstvu po vrstvě. Jak správně kreslit s vodovkama? Malujte se všiněhou, jemností. A lazurujte hlavně. Jak používat vodovky tak, aby se mi to nerozpilo? Už od malička mě to vlastně zajímá, protože kdykoliv jsem maloval obrázek s vodovkami, tak se mi to vždycky rozpilo, i když jsem se snažil podle různých technik na YouTube, ale nikdy se mi to nepodařilo. Tak otázkou je, jako proč používat vodovky, když nechcete, aby to bylo tak krásně rozpítý. To záleží na tom, co děláte. Změňte barvy, třeba je vyměňte za tempery. Jsou vodou ředitelné, jsou kvalitní, dlouho vám vydrží. Bych chtěla nějaký tip nebo vysvětlení toho, jak vlastně pracovat s barvami. Jako jsou vodové barvy, temperky či tuš. Jak s nimi pracovat tak, aby výsledek nebyl nikde rozpitý, aby barvy byly syté, aby to jednoduše vypadalo dobře. Aby to jednoduše vypadalo dobře, to je v překladu už o kvalitě těch barev. Na trhu jsou třeba tekuté tempery, o kterých vím, že strašně blednou při schnutí. Pro mě je to nepoužitelná barva bez ohledu na její cenu. Takže tam už jde o kvalitu. Kdybych já byl ve vaší kůži a učil jednou na národní škole, tak já bych samozřejmě se omluvil dopředu rodičům, že ta barva, kterou já budu používat, akrylová, sice nejde po zaschnutí vyprat ze svetýrku, ale pracoval bych s ním, pracoval bych s akrylem. Protože bych to sehnal na trhu ve velké množství a protože je to strašně stálé a dá se to vrstvit a rychle to schne a mám široký barevný vzorník, tak by mě to bavilo na ty velké formáty s těma maličkýma dětma.
proč se dětem ve výtvarné výchově zakazuje používat pravítko a guma? Guma a pravítko do výtvarky samozřejmě patří, stejně jako štětec a rašple a srp a kleště a dalekohled a kladivo a tak dál. Paní učitelko, proč nemůžeme gumovat? Já dávám někdy, abych ten problém vyřešil, tak dávám dětem jako povinný materiál fixku. Ta se nedá vygumovat. Rozhodla som sa spojiť príjemné s užitočným a hlavne povinným a vytvoriť svoju vernisáž s názvom Staré s novým. Jasné, chápem, nerozumiete, prečo by som mala spájať staré s novým, ale uvediem jeden príjemný príklad. Dnes som vstala. Akože z postele, nie zo stoličky alebo zo zeme po prehýrenej noci, pretože to sa teraz akože nesmie. Vstala som teda z postele a prvé, čo ma napadlo pri tom, ako som dávala nohu z nej, bolo... Ako strašne ma bolí chrbát. Áno, mám 22, ale cítim sa na 40. Tým teda akože nechcem povedať, že 40-ročný človek je starý. Ale, no, radšej nič, nenapadá ma žiadny argument, ale teda prejdeme k vernisáži. Ako si môžete povšimnúť, prvou našou kategóriou sú veci dávneho charakteru. Novodobo tzv. Retroartefakty, ktoré by mladšia generácia mohla označiť, teda pokiaľ je táto generácia priveľmi preafektovaná za veci začias antického Ríma, alebo ešte horšie, veci spred našeho letopočtu. Od čierno-bielých, či aj farebných, alebo vyšívaných obrazov sa presúvame k optimisticky poloplnej, pesimisticky poloprázdnej krabici s bavlnou na ručnú prácu. Od nich prechádzame k mŕtvým kvetom v čerpníkoch a plastovou krhlou, ktorá evidentne podľa životnosti kvetov bola určená na všetko iné, len na ich polievanie. Ďalej prechádzame k topánkam s veľkým vinným demižonom a k váhe. No a čo si budeme klamať, po vypiti takéhoto objemu alkoholu by som tieto topánky pre bavlnené vnútro aj obula a na váhe si pomocou závaží odvážila, ako ťažko ostala ešte moja sebaúcta. Myslím, že by mi stačilo maximálne 100 gramov. Viete, alkohol. Ó, a to je truhla. Bohužiaľ, tam sa moja sebaúcta neschovala, ale za to v nej boli tieto zápalky, ktorých plamienok nebol väčší ani ako moja chuť cvičiť. Za to v tomto drevenom korite si viem naozaj predstaviť ideálnu porciu brinzových halušiek určených mne. Samozrejme, mi pri týchto fotkách zasvietila nad hlavou veľká žiarovka. Asi taká veľká, ako môžete vidieť na tejto fotke. Pretože verte či nie, táto žiarovka je do kamiónu. Dobre, vymýšľam si. Podľa všetkého bol jej účel vysvietiť starodávnu kuchyňu, ktorú disponuje teda aspoň ešte stále s niečím, každého babička. Presne touto kuchyňou. Poslednou našou zastávkou v tomto období dinosaurov je obývačka, ktorá vždy presahuje nutnosť porcelánu a skla v celom dome a nie v jednej miestnosti. Ako si môžete sami povšimnúť, je tam to naozaj moc. Dostávame sa teda k trošku tomu novému a začíname jemne, pretože minulé exempláre vám isto vyrazili dých. Tak trošku možno gíčovo, ale na žiadnej domácej výstave nesmie chýbať lampa so sviečkou. Oj, práve som počula, ako milovníci eko-bio kričia, prečo je lampa so sviečkou naraz zapnutá. Jasné, na čo svietiš lampou, keď máš sviečku? Moja odpoveď? No, lebo som si to chcela odfotiť. Samozrejme, na žiadnej zverni sa, že nesmie chýbať alkohol ani jedlo. No, raz za čas sa vám tam pritrafí aj nejaká tá klobáska, slaninka alebo pálené. No čo, ty nie si z dediny? Okrem teda pár mojich umeleckých fotiek západu slnka nad Brnom a mojej nádhernej malby, ktorú som samozrejme akože musím pochváliť, môžete vidieť aj iné. Napríklad môjho veľmi pekne pozujúceho psa. Dúfam, že vám vylepšil deň, pretože to bola jeho úloha. Môj vernisáž teda zakončujem tým najlepším umeleckými dodatkami mojich priateľov, ktorí ešte nevedia, že sa do tejto vernisáže zapojili. Ale sľubujem, že im to poviem. Každopádne aj pre tých, ktorí tieto slova brali vážne, je určený tento posledný dodatok môjho rečnenia a už vás ďalej nebudem zdržiavať. Bol to sarkazmus. Dúfam, že ste si užili výstavu a uvidíme sa online. Čaute. Thank you.
Dobrý den, já vás vítám, mám pro vás další téma do hodiny výtvarné výchovy. Poslední hodinu výtvarky jsme si říkali něco o směru zvaném dada, o dadaismu, a snad jste si zapamatovali, že jeho podstatou je hra, náhoda, nesmysl a provokace. Že dada je smích, který nikdy nespí. Je to avantgardní směr, který se v umění objevuje v době první světové války, v době, která nebyla zrovna ideální pro běžný všední život, natož pro umění. A přesto je dada spontánní, svobodomyslné a absurdní, i když absurdní. Stejně tak, jako byla absurdní doba, ve které vlastně vznikal. A chtěla bych, aby i vaše nová práce do výtvarky, kterou budete dělat, byla v této současně neveselé době aspoň trošku bezstarostná, taky aby vás trošku pobavila a zároveň nezdržela od té seriózní a často unavující práce do ostatních předmětů. Prostě abyste se tou prací do výtvarky trošku odreagovali. Téma naší práce zní korodeník nebo také karakoláž. Spojení tedy několika slov, koronavirus a deník a karanténa a koláž. Měl by to být vlastně takový váš výtvarní deník, který zpracujeme formou inspirovanou dadaismem. V souvislosti s dadaismem jsem se zmiňovala o výtvarníkovi Kurtu Schwittersovi, který vyráběl takzvané merc objekty, jejichž podstatou bylo sbírání nejrůznějších předmětů, které pak bez nějakého záměru nelogicky zapojil do svého velkého uměleckého objektu. A já bych chtěla, abyste v těch následujících dnech jednoho, dvou týdnů každý den našli nějakou věc, obyčejnou, všední, nahodilou, která vám přijde pod ruku a která vás nějak zaujme, a tu jednotlivě nalepili na malý kousek papíru. Ten může být libovolného tvaru, pečlivě vystřížený čtvereček pro ty, kteří jsou pečliví a mají rádi řád, nebo zmačkaný cár bez tvary útržek. Je to na vás. Můžete na tento kousek papíru psát, může tam být myšlenka, citát, kousek textu, který jste se zrovna učili do jiného předmětu. Můžete ten kousek papíru dále trhat, různě destruovat, lepit na něj nahodilé texty, vystřižené písmenka, obrázky, fotky, jízdenky, stvrzenky, stravenky, knoflíky, vyrysované květiny, broučka, který zrovna poleze po parapetu, kousek látky, můžete šít, procvakávat, polívat lepidlem, voskem, co vás napadne. Jednotlivé kartičky pak opatřete datem a přilepte na větší černý výkres, pro který si můžete přijít do výtvarny, ve škole bude nachystán na lavici v době, kdy je škola otevřena. Práci mi potom nafoťte a pošlete, já se ráda podívám na váš výtvarný korodeník. Mějte se hezky a buďte zdraví. Benzín hoří, petrolej hoří, sirky hoří, lesy hoří, koaly hoří, hoří i pohoří. Jedno je jisté, hroutí se mi vnitřní ekosystém. Ach, byrokracie, jsi celý můj život. Byrokracie, má neukojitelná milenko, zahltím tě písemnostmi. Tvé tělo popíši textem, strohým úředním vyznáním lásky. Jsem rasista, říkáš mi. Já ty uprchlíky tady taky nechcu, vždycky jsem hájila cigány. Ale ty příběhy mě přesvědčily, že jsem byla blbá. Ale teď bych ráda, kdyby se náckové a cigáni pobili navzájem. Chtěla bych vidět, co má nácek v hlavě. Vidíš to? Nic. Náckové,
nějaký nátlaky na cizí lidi, co ti nic nedělají. Chceš se poprat a ukázat, jaký jsi borec. Zatínaj se mi pěsti. Musím se držet, musíš mě držet. Podle svého přesvědčení bych tam měla jít a jednomu vrazit, že dělá rozbroje, zatíná pěsti na kluka, co se mu nelíbí, a mně se rozevírá kudla v kapse, kterou ani nemám. Kapsu. Jsme sráči. Neuděláme nic, protože nechcem ležet v krvi s náckovskou tečkou mezi očima. Kdo má právo to soudit a kdo má právo to napsat? Poezie je zvláštní médium. Proč to třeba nenapíšeš ty? Jo, ty. A musím to napsat já, protože to nemůžu vydržet. Nácek, cigán, já, moralista. Máme něco, co nás všechny spojuje. Alkohol, který bourá bariéry a dělá z nácku inženýry a z inženýrů skrytý nácky. Pane řidiči v růžovém autě, jestli pak máte doklady k tomu? Myslíte řidičský průkaz? Ale prosím vás, vždyť to auto nemá volant, nemá vůbec nic, nemá motor, možná, že má rezervu, ale to je jenom rekvizita. Dobře, tak si přiznejme, že nejsme řidič a policajt, ale že jsme na výstavě a zajímá nás růžové auto. A jak to je? To auto je v galerii. Patří do galerie, když je to auto původně do scénické výpravy k představení Ananas. Tato část expozice totiž chce doložit, že v 80. letech v Brně úzce spolupracovali divadelníci, hudebníci a výtvarníci. My s Josefem Daňkem jsme byli přizváni ochotnickým kroužkem, divadelním souborem, abychom vytvořili scénické rekvizity pro vystoupení Ananas. A především tedy tuto grotesně velkou rekvizitu Tatraplán T87, kterým jezdili Zikmund a Hanzelka. Já tady mám i publikaci Brněnská 80., kde je řeč nejen o tomto autě, ale i o souhře divadelníků, muzikantů, výtvarníků právě v 80. letech, kdy se tyto věci rodily. A teď je tady vážný dotaz. To auto vypadá jako úplně nové. Je to původní plastelína, a nebo je to nově udělané? No, to auto má zvláštní technologii, tak ta konstrukce je ze dřeva, z dřevěných latí, a na ní je našroubovaná laminátová skořepina a ta je potažená barevnou plastelinou a nakonec je to nalakováno. Také má to auto zvláštní osud, jakkoliv bylo vytvořeno pro představení, tak v tom představení vlastně nikdy nehrálo, až když byla slavnostní derniéra na dvoře kulturního střediska Musilova, někdy v létě 88, tak to auto tam bylo představeno. Bylo dokončeno na poslední chvíli před tím vystoupením, i ta plastelina, ten potah povrchu nebyl tak dokonalý jako dnes. A pak to auto bylo 30 let uloženo v mlínici, na mlíně v Drásově u Brna. A až před lety došlo, když se objevil zájem ze strany Moravské galerie, došlo k vyzvednutí a k rekonstrukci toho objektu v prostorách Moravské galerie. Já mám na závěr ještě jeden dotaz. Vysíláme sice před 22. hodinou, ale přesto se musím zeptat. To je auto, které má 3 dívčí růžová ňadra. Jaký je k tomu důvod? To přece není auto Hanzelky a Zikmunda.
Tak to představení je a Pitinského nezapojovalo auto Hanzelky a Zikmunda v nějakém dokumentárním stylu. Ona to byla taková fantastní férie, v které se mísily motivy kriminální, erotické, dobově politické. A tak ten Tatraplán, byli jsme vyzváni, měl být také takový snový. Takže já jsem ho udělal jednak v zatáčce, je takový zahnutý, a jednak jsem ho dělal jako takový snově erotický objekt, tedy s těmi třemi prsy místo reflektorů. My na závěr zveme návštěvníky a zájemce do stálé expozice Pražákova paláce Moravské galerie, kde je růžový auták, který nám představil Blahoslav Rozbořil a který vytvořil s Josefem Daňkem. Artrosvička. Dobrý den, vítám vás na klasické rozcvičce v rámci Brno Art Week. Dnešní hodina cvičení bude na téma známé brněnské sochy. Jako první si vyzkoušíme Mariuse Kotrbu, Spravedlnost, a Miroslava Vochtu, Sirka Solo. Takže jdeme na to. Marius Kotrba, Spravedlnost je... Spravedlnost je vždycky těžká. Je. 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 Tak. A ještě poslední, trocha Spravedlnosti. A dobrý. Tak. Jako druhý máme Miroslava Vochtu, Sirka Solo, a to máme Sirka, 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 Spravedlnost, Spravedlnost, Spravedlnost a Sirka, Sirka, Sirka. Tak, druhá dvojice cviků bude Obram Zoubek, Zvídavost, a Kurt Gebauer, Mozart. Takže Obram Zoubek, Zvídavost, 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 Mozart, Mozart, Zvídavost, Mozart. Zvídavost, Mozart, zvídavost, Mozart, zvídavost, Mozart, zvídavost, Mozart, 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 zvídavost, Mozart, zvídavý Mozart. Tak, a poslední dvojce je Jan Šebánek, Martin Středa a Josef Jankovič, pardon. A to je rovnováha. Tak nejdřív uděláme Martina Středu. Středa. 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 A rovnováha.